Jo, takže čau lidi, vítám vás u tohohle shortu a chci vám říct, proč tak dlouho nevycházely videa. Videa nevycházely proto, že rodina, škola a tak, měl jsem taky soukromý život, měl jsem takovou mini pauzu a ještě bude vycházet mapping víc, ale budu chtít, aby vypadal líp než ten, co byl dříve. Víte moc dobře, jaký myslím, a budu doufat, že bude lepší a doufám, že se vám bude líbit, takže čau!